aquí me he de las tardes. ¿Qué hay foto? ¿Y qué han gritado? Tam musí být ještě jednička předtím. Jako vypínání motoru. No ten je tady, motor vypnu. Tak tam, tady to si to nalistuje. A nebo na tím, na dráhu serva. Koncový. Za skolečka. Dobrý. Natáhni. Teď se ti to povedlo teda. Jo, krásno.